Ale zase nevzal trojku po průmyslu Pavla Houšku, to je také výborný střelec z dálky. V prvém zápase semifinálové série a Pavel Budinský sám řekl, hrajeme destruktivní basketbal, teď s Pohrvalem Odry. Je úplně volný na trojce. No, trefil se, takže vrátí se, musíme 2 sekundy, bude to Tomáš Vyhrál, který v podstatě jen tak odhodil míč. Dobu si teď vytvořil jedním driblingem pozici. Šampandula se také zatím nedostal do své hry dnes. Těžká situace pro Dušana Pandurovce. Teď to samozřejmě byla těžká pozice, ale to bylo jasně přes ruce. Kamil Švedlík blokoval a... Typická prolečka pozice, ale si myslím, že to by to bylo rychle. A Premika Alex střílí trojku na konci třetí čtvrtiny, tím, co mi stále na té jediné. Teď to může změnit Viktor Kupa a na děje se tam! Vždy na tři! Len to vzal na sebe a teď je to Dušan, který hraje do Krakoviče, do nejvyššího hraděl. A teď je... do nejvyššího hra. Zase stihne dát do pořádku, Tomáš Vyhrál teď střílí neuvěřitelnou trojku. Tak, Tomáš Vyhrál má míč, Pavel Hoška mu staví clonu, Radost Nečas teď vyhnal, Vyhrála kvůlící čáře, Šiška střílí tříbodovou střelu a dává, to je Dušane neuvěřitelné. Nic na tom nezmění, už ani případně Lem Oltry, už ani nevystřelil. Děčín tady vyhrává v zápase číslo 5, 69-61, náš sen o finále. Tedy ani letos nedojde naplnění, naopak nám nezbývá než sportovně pogratulovat do Děčína.